Tak doufám, že jsme připraveni, dámy a pánové, a pojďme se do toho pustit. Já si tady vymažu tuhle tu část ohledně JavaScriptu. Všechno jsme probrali, všechno to, co jsme potřebovali vidět, tak víme, teď to jenom poskládat pěkně dohromady. Takže jdeme na to. Máme tady v Data.js všechna data a tady máme App.js. V App.js se toho zase šlo dítit nebude, to znamená, my si založíme speciální komponentu. To znamená, tadyhle v src si dáme new folder, zase si nazveme components, boom, a dovnitř si uděláme new file a já jsem si to nazval alltasks.js. Všijete si opět první písmeno velké camel case, takže další slovo je vždycky také velkým písmenem. My jsme si říkali, že pravidlo je, jakmile zakládám alltasks.js, tak okamžitě zakládám stejný název, ale CSS. Super. Já si to takhle všechno vypnu, zase abych tady neměl těch záložek otevřených moc. A jako první jsme si říkali, vždycky udělejte první krok, propojte to, ať na to nezapomenete. Takže na stejné úrovni najdi alltasks.css a máme to krásně propojený tímhletím řádkem. Nezapomeňte, že CSS mají na konci .css, JavaScriptový soubory nemají koncovku, to nepotřebujeme. OK? Dobrý, takže to bychom měli. Zase podle pravidel vytvoříme komponentu, to znamená, je to pořád dokola to samý, takže alltasks se to zase musí jmenovat, protože je to stejný název jako název souboru, je to funkce, takže dáme tu naší klasickou kostru a nesmíme zapomenout na export default a je to alltasks opět. Ano, takže zase všechny tři věci alltasks si musí odpovídat. OK? Dobrý, super. Takže to bychom měli. Takhle se nám to líbí. No a teďko tady ty závorky tam můžeme nechat, nemusíme, ono je to jedno. Já si takhle napíšu div. Zapomeňte, že ten div je dobré, aby začínal hned zatím return, protože jinak vám to zešedne a nebude se mu to líbit. To je ten div, pokud to chceme bez těch závorek, tak já si nechám takhle hned zatím return, OK? Aby nám to fungovalo. Tak. No. Dobře, já to nechám takhle. A teď o co jde? Já bych potřeboval jako první tady vypsat ta naše data. Respektive, já potřebuju, když se podíváte do data.js, zase si je hodím takhle vedle, jak to nemáme zpřeházený, potřeboval bych do stránky dostat vynést koš, uklidit kuchyň, zajít do fitka, nakoupit, nakrmit kočku. Jak jsme se k tomu dostávali? No přece přes map. Přes funkci map. Takže jdeme na to. Jako první ta data musíte naimportovat sem, protože tady s nima chceme pracovat. Kdybyste s nima chtěli pracovat v App.js, tak si je naimportujete do App.js. To je na vás. Takže pojďme je naimportovat. Importování dat funguje úplně stejně jako jakákoliv jiná komponenta propojování, napojování do App.js. Je to všechno jedno na stejný brdo, protože je to JavaScriptový soubor. To znamená import. Jak to nazveme? No většinou zase stejně jako je název toho souboru data.js, takže já si to nazvu data. A teď from. A teď bacha na to, kde to je. My jsme v all task, to znamená, vy musíte říct, vyskoč z této složky components, jo? Takže jdi takhle na tuhle tu úrovni a tady najdi data.js. Když si vzpomínáte, když jsme v různých kurzech řešili tyhle ty cesty, tak vyskoč ze složky, to znamená dostaneš se na úroveň vejš, jsou tyhle ty dvě tečky. Takže dvě tečky a lomítko znamená, že se dostanete z all task, alltask sem na tuhle tu úroveň. Vyskočíte z té složky, OK? Takže a tady najdi data.js. Zase nezapomeňte, že data.js nemají koncovku, jo? Nepotřebujeme ji tam psát. No a máme to vlastně naimportovaný. Super, takže teď tady můžeme ta data používat. OK. Takže, jenže teď vy chcete na ta data použít funkci JavaScriptovou funkci map. Aby jsme je vypsali do stránky. Ono totiž to map nemusí jenom dělat to, že vezme jedno pole a vrátí jiné pole. Ne, ono to taky může dělat to, že to prostě vezme to původní pole, vytáhne z toho to, co potřebujeme a něco s tím provede. Třeba to vypíše do stránky. Jo? To je na nás. Tady ale principem je, tady nemůžete teďkon začít psát třeba vemtydata.map. Proč? No protože jsme si říkali, že tohleto map a to, co chceme teď dělat, je klasický JavaScript. To znamená, že vy do JSX, to znamená tady do toho jejich HTML, cpete JavaScriptový kód. Co to znamená? No, že potřebuju vždycky tyhle ty závorky. Jo, bez nich to, prosím vás, nejde. A mezi nima už můžeme psát normální JavaScriptový kód. To znamená, vem data, pošli na to map, to znamená, budu chtít vždycky z těch dat vzít ten jeden objekt, který tam máme, tu jednu řádku. Tak, nazvem si to
one task a nebo takhle, já když tak, aby vás to nemátlo, tak já nejdřív dovnitř takhle napíšu tu klasickou funkci. Jo, ať je vidět, jako, že je to prostě obyčejná funkce. OK. Říkali jsme si, že tady si to pojmenujeme, to znamená, já si dám one task a do toho one task postupně půjde nejdříve tenhle ten řádek, jo, půjde do one task a něco s ním provedeme, pak se vezme tenhle druhý řádek, uloží se do one task, zase s ním něco provedeme, třetí řádek se uloží do one task a zase s ním něco provedeme a tak dále, dokud to neprojde všechny ty prvky, které máme, nebo ty objekty, které máme v tom data.js. OK? Tak. A teď, co jako s tím? Co s tím vlastně chceme dělat? No, my teď chceme zase, aby to něco vrátilo. To znamená, my to nechceme, nebo takhle, i předtím v tom k našem příkladu, když jsme dělali to map na tom jednoduchým příkladu, tak jsme tam zase měli return, jo? Nebojte se to, že máme takhle jako dvě return, jo? Protože tohle to je vlastně return, který se stahuje k tomu JavaScriptovému kódu a tohle to return vrací celý to JSX. Tak a teď je otázka, cože to vlastně budeme chtít vrátit. No tak já zase si dám takhle div, budu chtít vrátit div, dám mu rovnou class name a tu class name jsem si pojmenoval one task, one task, protože toho budeme chtít nejspíš potom nějak nastylovat, takže ať to máme jako one task, nebo ať to máme prostě nějakou klasu. A já to dám jako H4. Tak a teď je otázka, co tam pro boha dám? No, tak tohleto one task, že? Je co? Je tenhle ten první řádek, si představte, zatím. No já z toho potřebuji vytáhnout jenom name, protože já nepotřebuji celý tenhle ten řádek. Takže to znamená, že já napíšu, hele prosím tě, hoď mi tady ten one task.name, jo? Vytáhni mi z toho řádku vždycky jenom name. A oni postupně, jak to takhle jde a ukládá se to do toho one task, tak se z toho vytáhne one task.name, potom do druhým kole one task.name, one task.name, jo? A takhle se vytáhnou jenom ty name, OK? Takže teďkon, když se podíváme na stránku, jak tam pochopitelně nic nevidíme, protože to ještě nemáme napojený do toho app.js. Takže to tam pojďme teďkon zkusit napojit a uvidíme, co to udělá. Tak, kde máme app.js? Tady, všimněte si, už tady toho zase máme otevřený docela dost, já si tohleto old task CSS zavřu. Jo, a tady pojďte to normálně naimportovat. Takže zase dáme import all tasks, all tasks. A víte, už mi to dokonce doplnilo. From components all task. To znamená vlez do složky components a tam najdi all task JS. Super. Takže to máme. Zase nepotřebujeme koncovky, jo, u JavaScriptových souborů. Dobrý, takže tady to máme naimportovaný. A tady hlavně zkontrolujte, že máte export. Se nás bude bez toho, jak jsme říkali, už několikrát nám to fungovat nebude. Musíte to exportovat, abyste to v jiném souboru mohli importovat. No a teď my jsme si to pojmenovali all task. Tenhle ten název, jak jsme říkali, je komplet na vás, takže záleží na vás, co si tam dáte. No a tady. Já si tady teďkon jako takhle hodím, no to jsem zrovna nechtěl, all tasks. Všimněte si, že zase nebudu zatím psát nic mezi to, takže já si to zapíšu tím zkráceným zápisem. No a když se podíváte, tak jmenu voilà, máme to tady, super. Takže když se na to podíváme, tak co jsme tady udělali, vzali jsme, tohle to vždycky něco vrátí, jo, to znamená, že to vrátí například tohleto vynést koš. A ten vynést koš to vrátí v nějakém divu, který bude mít klasu one task. To znamená, všechno tohleto má vlastně svůj vlastní div s klasou one task. A vždycky tohleto, víte, že vlastně on to vrátí, tohleto, vlastně tato komponenta se tadyhle zavolá, no a tady nám to vlastně začne jakoby vracet ty jednotlivé úkoly. Jo, a to jsme vlastně udělali právě tak, že jsme vzali data, to znamená ten původní soubor, každý řádek jsme uložili do one task z těch dat a vytáhli jsme z toho name. Jo, a takhle to jede pořád dokola. OK? Tak jo, já doufám, že je tomu rozumět. Chápu, že vás tady trošku máte to, že tady máme dvakrát return, ale prostě map a filter má prostě return. Jo? A tohleto return se týká celého toho JSX. Jo? Tak, dobrý. Takže to bychom měli. Super. Teď ale otázka, hele, nedalo by se to udělat ještě nějak jinak. Když to máte takhle, OK, naprostým pořádku, můžete to tak mít, ale my si to ještě uděláme trošku víc profesionálně. Jak si to uděláme ještě víc profesionálně? Vzpomínáte si na tu věc, která se jmenovala destructuring? To znamená, že
Vy to tady můžete trošku elegantněji zapsat. Neříkám, že tohle je špatně, vůbec ne. Ale můžete to klidně takhle nechat, ale my si to zapíšeme ještě trošku jinak. Takže, co to vlastně znamená? To znamená, že tadyhle v tom one task je vždycky, si představte tykon, tenhle ten první řádek. OK? No a já to tady nechci prostě nazývat nějaký one task.name, takže já si tady udělám const. A teďkon pozor, my jsme byli zvyklí u toho destructuringu psát něco takového. Vytáhnu z toho id a name a z čeho to vytáhnu? No z toho one task. Všimněte si, že tady to one task je teď tenhle ten řádek. No a tím pádem tahle ta jednička se teďkon uloží tadyhle do proměnné id a tohleto name, to znamená to vynesko, se uloží do name. Takže tady mi teďkon stačí jenom už takhle obyčejný name. Jo, je to trošku elegantnější, je to trošku lepší, ale a jako asi víc profesionální, no, ale to nás jako nemusí tak zajímat. Když se ale podíváme, sakra, nic tam není. Kruci, co se to děje? Když to jako dává smysl, ne, že to takhle máme. Řeknu vám, co se děje. Děje se to, co je tohleto one task. Je to one task, je to pole? Ne, bacha na to, tohle celý je pole. To one task je tenhle ten jeden řádek, který vy do toho one tasku uložíte a on s ním tadyhle pracuje. A to one task není pole, je to prosím vás objekt, to znamená, má to tyhle ty závorky. Okay? Co to teda znamená? Že tady nemůžete mít tyhle ty závorky, které značí pole, tyhle ty dvě, ale musíte to tady přepsat na tyhle ty závorky. Okay? Abyste mu řekli, hele, já vím, že vytahuješ pole, já o tom vím. Pardon, že vytahuješ objekt, já o tom vím. Takže mi z toho objektu vytáhni IDčko, ulož to tadyhle do ID a potom mi vytáhni name a ulož mi to do name. A já tady použiju jenom to name. Okay? Kdybyste chtěli, tak jasně, že tady můžete udělat takhle P a narvat tady ID, jo? Ale to není úplně jako náš to není náš cíl. Jo? A fungovalo by to 1, 2, 3, 4, 5. OK, kdybyste tak chtěli, tak proč ne? Ale my to IDčko nechceme, jo? Takhle používat. Tak. Já doufám, že je tady tomu rozumět. Když tak projděte si to ještě jednou, vím, že to bylo dost věcí najednou, ale vzhledem tomu, že už jsme si to map vysvětlili, aspoň ten základní princip, destructuring jsme taky dělali, tak doufám, že to dává smysl. Ano? Takže tohle to říkám, je to jenom takový elegantnější zápis oproti tomu, co jsme měli předtím. Tak jo, když tak projděte, mrkněte popřípadě, co dělá, jestli to není jasný, a já se na vás zase budu těšit u následujícího videa.